Tak ahoj Adámku. Tak tady připravujeme ten kurník. Jo, tady vejdeš do dveří, otevřeš dveře, tady bude pšenice, tohle. A ty přijdeš tady k TT, zvedneš takhle poklop, jo, a tady mají slepice, budou mít, takhle má každá, je jich tu 7 přihrádek a tady prostě takhle budeš moct sbírat vajíčka, jo, tady si je budeš odkládat na stolek vedle, jo, a zase vybereš, zkontroluješ, zavřeš, tak a nemusíme jít vůbec do kurníku. Teď ti natočím, tady už jsme to rozebrali, neboj, dali jsme tohle, už jsme to rozebrali a teď tady z boku už se vytváří, tady budou sedět slepice. Tady budou také nacházet a tady se teď dodělává bydýlko, takže až se vrátíš, jo, a zítra to budeme stěhovat, zítra přijede auto velký, takže u všeho budeš. A tohle mělo být překvapení, no ale když to chceš natočit, tak ti to natáčím. Jo, a tady těma dveřma, tady se bude kydat. Jo, neboj, Růžena tam je v kleci stranou, takže nemusíš mít vůbec žádný strach. Jo, ta je zatím tady takhle stranou, má klid, má tam všechno, jo. Tak jo, tak už se těším a měj se, čau.